Kdo si hraje, nezlobí. Ale zdaleka nejen to. Více než 90% rodičů také vidí, že společná hra zvyšuje rodinou pohodu a pocit štěstí. Jak najít časy s dětmi více hrát, určitě přitom sebevědomí i tomu, že chyby nás posouvají dál. V dalším dílu podcastu maminka.cz to bude téma pro psychološku Radku Kůřilovou, lektorku a metodičku vzdělávání pro školy i rodiče. Radko, vítejte v podcastu Maminka.cz. Dobrý den. Dobrý den. V úvodu jsem zmiňovala jedno sympatické číslo, přidám ještě jedno z průzkumu Playwell Study společnosti Lego Group. 9 z 10 rodičů ví, že hra je důležitý způsob, jak děti učit nové věci. Tak to o nás rodičích vypovídá hezké věci. To určitě, protože jsem hrozně ráda, že to rodiče vidí. Někdy je jednoduchý na to zapomenout, protože ta hra je pro děti velmi důležitý nástroj k různým věcem, už jenom se odpočinout, otvrknout si, vyzkoušet si něco nového, naučit se něco nového, a je to hrozně důležité a pro ty rodiče to někdy může být v tom schonu celo, celodenním, to může být těžký se k tomu najít ten prostor, a najít ten význam, že si děti jenom hrajou. A hlavně u starších, pokud je tam škola, jsou tam nějaké povinnosti, tak to může být složitější, tak jsem moc ráda, že to rodiče vidí. Mm, vy už jste naťukla ten čas, já tady mám totiž i jedno ale, u těch čísel, že více než třetina rodičů přiznala, že si s dětmi nehraje dostatečně. A 84% dětí si přeje, aby si s nimi rodiče že hráli více, tak to už tak pozitivní není. Jo, na jednu stranu si říkám, že děti by asi chtěly vždycky, aby si rodiče s nimi víc hrály. A ty rodiče bych úplně nehanila, že, že si na to nemůžou najít čas. Je spoustu rodičů samoživitelů, samoživitelek, prostě ten prostor často se na to nenajde kvůli práci, může to být, může být spoustu povinností i třeba mimo tu práci starat se ještě o vlastní rodiče, ta sandwichová generace teďka je docela silná, takže starat se o své děti, o svoje rodiče, to může být složitý. Takže někdy ten prostor na to není a je těžký si ho najít, takže bych to úplně nesváděla na to, že ty rodiče jsou špatný. Na druhou stranu je zase dobrý, že si to uvědomují a když si to člověk uvědomí a chce to změnit, tak to už je ten první krok k tomu, aby to mohl třeba se aspoň snažit o to. A možná těm rodičům můžeme společně poradit i tady tím povídáním, Radko. Jak si spolu více hrát, jak ten čas najít a co nám ta společná hra dává? Mm -hmm, snad jo. Zkusíme to. Tak povídejte, co, co si děti z hry berou a jak na to můžeme my rodiče participovat? Já jak přemýšlím, co si děti z hry neberou, protože uh, hra je strašně důležitá v tom, jak už jsem říkala na začátku. Oni si třeba od toho odfrknou. Prostě ty emoce, které prožívají za ten celý den, tak najednou teďka mají ten prostor je dostat ven, můžou si to odžít, můžou si tu scénu, co se jim třeba stala ve školce, ve škole, zkusit znovu. A zároveň se tam rozvíjí nějaká spolupráce, pokud si hrajou s někým dalším, ať už s těma rodičema, nebo se sourozenci, s kamarády. A rozvíjí se tam fantazie, řešení problémů, strašně moc věcí, které to ovlivňuje a rozvíjí a pomáhá a přirozeně a ty děti to baví. A když na to mají prostor a materiály, který nemusí být nějak drahý a stačí fakt někdy i krabice, ty děti si vyhrajou. A takže je důležitý jim ten prostor dát, protože fakt není nic, co by, co by ta hra nemohla podporovat. Mm -hmm. Není tam žádné negativní asi, že? Asi záleží, jak, jak, jak jako se hrajou, že když se mlátí neustále, tak obližují si, tak samozřejmě nějaké hranice, uh, pokud jsou tam nějaké pravidla, tak uh, dodržování pravidel, ale zase to nás něco učí, dodržovat pravidla, proč podvádím, co, co to vlastně znamená, že podvádím, čeho se třeba bojím, když prohrávám. Jedna věc je hra, kterou děti jakoukoliv si hrají za zavřenými dveřmi pokojíčku, když jim rodič řekne, běž si hrát, já musím nějakou z těch činností, mm -hmm. pro které pak nemají třeba čas. Jedna věc je společná hra. Mm -hmm. Jak jako rodič bych měla na to dítě působit, jak si s ním třeba hrát, i třeba s čím si hrát, mm -hmm. abych ho obohatila, abych, abych zároveň viděla, jak ono se rozvíjí tou hrou. Jo, právě k tomu ta společná hra je super. Že já vidím, co to dítě dělá, vidím, co ten den třeba prožilo. Určitě to vidí rodiče, když to dítě třeba začne chodit do školky, do školy, tak pak dojde domů a odžívá si to, co se stalo v té školce. A přesně říká, co říkala paní učitelka. A to je něco, co vlastně vidím, aha, tak to moje dítě teďka prožilo tady tohle a stálo se tam tady takhle. A uh, vidím ty emoce, co, co se tam v něm děje, a dokážu i chytit, když se mu to úplně nelíbí, když ten den nebyl fajn, potřebuje třeba jenom obejmout tak k tomu ta společná hra je hrozně fajn. A ukázat si nějaký, nebo udělat si nějaký prostor právě na tu hru, to je velmi důležitý. A tím prostorem nemyslím vyloženě, jako uklidíme všechny věci bokem, ale znamená to, že si na to udělám čas, že vím, že teď mě nebude nic rušit, i kdyby čtvrt hodinky, i kdyby 20 minut. A že vypnu obrazovku, nebudu mít u toho mobil, nebudu je u toho zaplát televize, protože to odvádí tu pozornost, ale fakt věnuju tu plnou pozornost tomu dítěti, což je to, co si to dítě bere z té společné hry. Vytváříme tam nějaký společný vztah a, a vlastně máme nějaký společný zážitek a něco si zkoušíme a třeba já něco mě něco nejde, tak to dítě mě to naučí a to je úplně nejúžasnější, když můžu něco naučit rodiče, to je úplně boží. A takže uh, můžeme najít obyčejné věci, ať už to může být uh, fakt kreslení, uh, výtvarné věci, může to být prstové barvy, razítka, který se dají dokreslovat, ale pak jsou ty i věci, které můžeme něco vytvářet v tom 3D prostoru, uh -huh. takže plastelínu, stavebnice, ať už jsou to magnetický nebo Lego, tam se krásně jako dá zase vytvořit buď kreativita, že vlastně mám úplně volný prostor, můžu si stavět co chci, a nebo musím jít podle toho návodu. A Budu chybovat, co, co budu s tím dělat. Jestli to dokážu, vydržím u toho, tak vlastně to může být super. A pak je strašně moc dalších her. Jsou i kooperativní hry, kdy se vlastně učím s někým komunikovat a není to o tom, že vyhrajem, já vyhraju, ale že můžeme všichni spolupracovat. A vlastně cílem je, aby jsme všichni někam došli, aby jsme všichni něco udělali. A někdy je dobrý si i vzpomenout na svoje dětství a svoje hry. Je úžasná knížka retro kde se vlastně třeba takový to skákání přes gumu, přebírání šňůrky, tak jsou tam ty návody a můžeme si vzpomenout. Aha, toho jsme vlastně dělali. A, a to děti milují, bych řekla, tady ty vzpomínky na to naše dětství a jo, co my jsme dělávali. Určitě, určitě, protože to mají rádi, protože najednou se i my proměníme, protože máme v tom, v tom nějakou vzpomínku. A teďka nedávno, když jsme školili jedny učitele, tak ten pan učitel říkal, no holky, vy gumu A řekli: Pane učiteli, pojďte si s námi, e, zaskáčete si. On, no, a tak byl potěšený, že holky mu řekly a že si to pamatoval. Je, ten je tak nadšený, tak e, fakt to i ve, nás vyvolává tu hravost, kterou možná občas pro ten každodenní schon zapomínáme, která je fajn. Takže my se můžeme i dost poučit o těch dětí. Vy jste už mi možná to odpověděla je. na další <laughs> otázku. Třeba zrovna s tou gumou. Jo, jo, i s tou gumou, ale může to být i to, že třeba teďka často děti hrají počítačové hry, kterým rodiče moc ne, nerozumí, nechápou, uh, není to jejich svět, nevyrůstali v tom a v tom je naprosto nejlepší se poučit, protože velmi často nevíte. Co, co vlastně tam mám dělat? Uh, OK, který tlačítko mám zmáčknout, nemám zmáčknout. Když se bavíme s rodičema a říkáme jim: Zkuste si s těma dětma i zahrát tu hru, protože pořád je to hra, pořád, pokud je to baví, tak i na tom počítači pořád je to hra. A uh, tak ty maminky jako teda si to NHL s těma klukama zkusí zahrát. Já se tam plácám po tom hřišti, já vůbec nevím. A ty dva moji kluci jsou úplně nadšení, ještě mi to vysvětlují a jsou úplně hotoví z toho, že si s nima zahraju. A pak víc ty rodiče rozumí tomu světu, který ty děti vlastně naštěvují každodenně několik hodin. A ví, co potom, OK, tak tohle už je nějaký limit, za tohle to už nepůjdeme, nebo tohle už ti nedělá dobře a dokážou s tím víc operovat. Mm -hmm. Tak to jsou takové ty krásné časy strávené spolu, ale určitě na druhé straně se vždycky i říká, ať se ty děti umí sami zabavit. Mm -hmm. I ta nuda v uvozovkách je důležitá. Jak je to podle vás? Rozhodně. Je to něco, co i my říkáme na seminářích rodičům, že nuda je fajn a podle Světové zdravotnické organizace teda vymírá, protože máme spoustu věcí, ať už ty technologie, neustále máme vlastně možnost se zabavit. A i ta společnost nás k tomu trošku tlačí, že musíme být neustále produktivní. Zahálka je přece jako ztráta času, ale ta nuda je hrozně důležitá. A Takový to klasický, když dojde dítě, mami já se zdražně nudím, já vůbec nevím, co mám dělat. A, tak jednak je to lehká zdravá frustrace, že ne všechno vždycky jde podle toho, jak bych chtěla a buduje to nějakou odolnost u toho dítěte. Zároveň pokud to dítě necháme, a, s nějakou podporou samozřejmě, ale necháme a, se nudit v úvozovkách. Tak se začne budovat kreativita, začnu vymýšlet vlastně, co můžu dělat. Když se rozhlídnu, co mám v pokoji, co s tím všechno můžu udělat. A uh, řešení problému, jak to mám vlastně vyřešit, naplánování, organizace, koho třeba ještě přizvu. A my právě na seminářích pouštíme rodičům takový krásný video, který, když už se tady bavíme o té studii od LEGO Group, tak podobně vytvořili video o nejnudnější místnosti na světě, uh -huh. kde tam nic není a jenom děti mají vlastně roli papíru a co s tím budou dělat. A je to krásný video, jak si děti dokážou vyhrát. Máme někdy pocit, že to děti ztratili, ale ne. On akorát potřebuje na ten prostor. Bez obrazovek, protože uh, obrazovky jsou lákavější, a bez, ten, uh, bez toho nutkání těch rodičů. Já přece musím zařídit tomu dítěti, aby se zabavilo. Nebo když dojde takhle dítě, já se nudím, tak já mu přece musím něco vymyslet. Nemusí. Ten rodič to nemusí. Uh, Měl by mu dát nějaký materiály k tomu, ale evidentně stačí role papíru. A měl, může třeba dopředu s tím dítětem si sednout. Hele, a co by tě jako zajímalo? Co bys chtěl dělat? A sepsat nějaké aktivity? A co bys mohl dělat, když nemáš co dělat? Mm -hmm. A dohromady dáme nějaké věci. Buď si to sepíšem, nebo si to dítě může nakreslit. A máme to někde poblíž. A když takhle to dítě dojde, já se strašně nudím. Tady máš. Mm -hmm, Můžeš... Nebo si vymyslet cokoliv, co bude štít. Mm -hmm. A teď nuda je fajn, nuda je strašně vezva. A když ten rodič tomu bude takhle přistupovat, tak to bude trošku lepší. Tak vlastně vidí, jak se to dítě rozvíjí i v té v úvozovkách nudě. Vy už jste tady povídala, nebo párkrát jste zmínila slovo, že se třeba něco nepovede při té hře, mm -hmm. že se stane nějaká chyba. Sice si všichni říkáme, chybovat je lidské, ale i třeba ve školním systému ty děti vědí počet chyb, dvojka, trojka. Ta chyba je takové hodně hodně silný výraz v těch mm -hmm. našich životech. Tak jak ty děti učit, že to chybování je normální a třeba se někdy něco dobře nepostaví? Jo, já jsem dělala pětle školní psycholožku, takže ta chyba je něco, co v tom systému je hodně silná. I když poslední dobou se už ukazuje, že ve třídách je namalovaná chyba, já jsem kámoška a mm -hmm. je tam, co, k čemu všemu pomáhám. A je dobrý to nejen říkat, ale i podle toho se chovat. Protože někdy i pro ty rodiče je to těžký chybovat. I rodiče přece musí být dokonalí, musí zvládat všechny věci, musí si s dětmi hrát, musí zvládat obrazovky, do toho musí pracovat a musí všechno dělat skvěle a úžasně, aby byli dokonalí rodiče, což nemusí. A, ale může to být pro ně velký tlak, právě, že nesmím si dovolit chybu, protože jak by potom moje dítě dopadlo, kdybych tu chybu jako udělala. Jenže když to dítě nevidí, že ten rodič chybuje, tak vlastně si to potom přebírá sám pro sebe. Že aha, tak já nemůžu chybovat, takže když udělám chybu, tak jsem špatně já. A, když nemůžu chybovat, tak se toho bojím. Protože ta chyba přirozeně přijde. Vždycky se učím něco nového, vždycky narazím na nějakou situaci, ve kterém se nevím rady a tu chybu velkou pravděpodobností udělám. Takže... Se toho bojím a může z toho zrůstat úzkosti, že to neudělám dokonale, že to neudělám dobře. A uh, pak může být i zklamání, pocit, že zklamávám i to okolí, nejen sama sebe, ale i to okolí, že vlastně rodiče o mě čekají, říkají, že jsem taková šikovná holčička a já to teďka takhle pokazím. A uh, takže i. Přemýšlet nad tím, jak to chceme do budoucna pro to dítě mít, a že ta chyba je v pohodě. A právě třeba ta hra je k tomu úžasná, že se tam můžu vyzkoušet v bezpečném prostředí. A když mi to nezdůrazujeme, když my řek říkáme i, jako, že očekáváme ty chyby, mně se hrozně líbilo, jedna psycholožka a říkala, že její syn se hrozně bál jít do nových věcí, že by mohl udělat nějakou chybu. A ona mu jednou řekla: hm, Teďka tě čeká nový úkol. Myslím si, že ho určitě na poprvé nezvládneš. Takže od tebe očekávám nějaký úžasné chyby. A on od té doby vždycky, mami, čekej, budou naprosto úžasné chyby. A vzal si to za svoje a byl odvážnější, zkoušel ty věci. A nebál se dělat potom i blbosti, což teďka třeba hodně často pubertákům chybí. Ta odvaha udělat nějakou blbost, abych ze strachu, že budu vypadat blbě, že strapný. tam bude nějak, hmm. že budu trapná, ale není to jenom to pubertácké, je to fakt ten tlak na výkon a ten strach z té chyby. Tak ale z toho, co říkáte, bych já tak nějak vyčetla, že můžeme použít i sebe. Tady jsem já udělal chybu, tohle se mi třeba v práci nepovedlo a nesnažit se právě mít o sobě ten obrázek té dokonalosti toho rodiče. Rozhodně, rozhodně. A I právě to, že se pustím do něčeho, co mi nejde, ať už jsou to třeba ty počítačové hry, nebo si něco nechám jiného vysvětlit od toho dítěte. Dítě vymyslí nějakou hru. Nauč mě teda ty pravidla, mě by to zajímalo. A nebát se sestoupit z toho z toho dokonalého rodiče a říct i třeba, hele, mě fakt jako se teďka nepovedlo něco, nebo uh, chtěla jsem na tebe zařvala. To už bylo moc já se omlouvám. I tady tohle je naprosto přirozený a v pohodě, protože vám někdy ty nervy ujedou, nějakou tu chybu uděláte. Můžete být nemo, uh, nemocní, unavený, cokoliv. A to, že potom jdete a říct, OK, já jsem udělala chybu, teďka víme, že takhle to nefunguje, můžeme to udělat jinak. A takhle přes ten svůj příklad i tomu dítěti ukážu, že já to fakt beru, že ty chyby jsou normální a běžné, a že já to i říkám, a že já to i dělám. Mm -hmm. že, a i ta reakce na to, když se dítěti něco nepovede, třeba když něco blbě namaluje, nebo v té hře se mu něco nepodaří, tak neříkat, jejda, ale ne, to, se, to by se to rozbilo a říct, já vidím, teďka jsi smutný, jo. Mm. že se to nepovedlo, ty jsi chtěla, aby, aby to šlo, šlo líp. No, nevadí, chceš o, o obejmout. Tak a co se může dělat dál? Co může mu dělat dál? Mm -hmm. A dá to jako přirozenou součást života. Mm -hmm. Přes ty chyby se možná můžeme i s dětmi dostat k nějakému zdravému sebevědomí. Jak poznám sebevědomé dítě třeba zrovna u té hry? Asi to nejde říct obecně, protože každý dítě je jiný a jiný. Uh, sebevědomí dítě se bude jinak projevovat třeba v bezpečném kontextu a v něčem, kde je třeba nervózní, je tam někde poprvé. Takže to nejde říct úplně obecně. Ale vlastně u té hry se to dá poznat tak, že to dítě se nebojí zkoušet nové věci, zapojovat třeba i ty lidi ostatní, a nebojí se říct, že se mu něco nelíbí, Ale tohle už nechci. Nebo uh, naopak uh, říct, tohle se mi líbí, to se mi povedlo, tam jsem dobrý, nebojím se právě chybovat. A, a často to může být, že to dítě třeba nepodvádí. Protože můžu podvádět, protože se bojím, že to o mě něco vypovídá, že já jsem špatná, že prohrávám, že to neumím. Takže když já si věřím, že OK, ale tohle k tomu patří a vlastně jsem takhle v pohodě, jak jsem, tak si můžu dovolit i prohrát a je to v pohodě. Jakou byste měla radu pro rodiče, jak budovat to zdravé sebevědomí? Protože občas mi v dnešní době připadá, že někde je to třeba až příliš a někde jsou právě ty děti úplně upozaděná. A i ten rodič se říká, v dnešní době bych měl více snažit, aby to dítě bylo dravější v tom světě a tak, jak to dělat co nejlépe, i když asi jednoduchá odpověď na to taky není. O ne, rozdíl mezi sebevědomím, dravostí uh, a ohledy i k ostatním. To, že, že já mám nějakou hodnotu, neznamená, že to snižuje hodnotu ostatních. Uh, a o tom třeba pro mě to sebevědomí je. Že, že já jsem fajn, ale nesrovnávám se s ostatními, jestli oni jsou lepší, horší, uh, že prostě já jsem takhle v pohodě. Uh, ale dokážu to sebevědomí k tomu patří i to, že dokážu říct, ale no, tohle mi fakt nejde. To se mi fakt nedaří a je to v pohodě. Zase na druhou stranu mi jde něco jiného. A nebrat to jako výmluvu, a že vlastně takhle je to úplně v pohodě, můžu to brát jako, že se někam dostanu dál a můžu si vyzkoušet něco nového. A to, jak to rodiče k tomu můžou přistupovat, třeba právě přes tu hru, a že to dítě nechají hrát a nechají ho chybovat. Ne, nechají mu ten prostor, aby to dítě si samo něco vymyslelo a vyzkoušelo si to, protože tím právě si zvymysl, že si to vymyslí. Tak aha, tak já jsem teďka něco dala dohromady. A já něco sama zvládnu. A je to moje, nevymyslela mi to máma, nevymyslela to táta. Ale já jsem to udělala, já jsem to zvládla. A ten pocit může vlastně vybudovat, nebo může být jeden z těch stavebních kamenů, aby to bylo zdravý sebevědomí. Uh, nebo si všímat, když to dětem jde, tak při té hře jim říkat, co se jim povedlo. Ale pozor na takový to, ježiš, ty jsi šikovná, to je dobrý, super, ale být konkrétnější, popsat. Ty jsi zvolila krásné barvy. A teď, jak jsi to dala dohromady? Spíš se doptávat a spíš popisovat. Přijímat si i toho, když uh, to uh, dítě ti uh, jde je třeba v jiném kontextu než výkonově. Že třeba někomu pomohl. A teďka té se, kde jsi pomohl s Baťohem, to je bezva, Ty jsi viděl, že to je pro ní moc těžký, tak jsi jí nabídl pomoc. Ty jsi ale šikovný kluk. A je to... Psanější zabere to více času, ale řekne to tomu dítěti víc, než říct, ty jsi lešíkovný kluk. A Taky jsem slyšela někde radu, která se mi hrozně líbí, že děti by občas, kromě toho, že jim to říkám napřímo, to měli i někde zaslechnout, že oni říkáme hezké věci. Mm. buď to říkáme někomu známému, babičce, druhému rodiči. A to děti rádi poslouchají. Mimochodem. A děti, to rádi poslouchají. A nebo si vybrat třeba plišáka a říct, hele, Ouško, slyšel jsi teďka, jak Klárka co zvládla jako ve školce. To bylo úžasný, ne? Že ti musím o tom popovídat. Zase dá do toho nějakou hravost. A, a to dítě najednou poslouchá a sedí a, a, a co o tom mě máme, nebo táta řekne. A, a i to v nich vybuduje to nějakou, nějaký to zdravý sebevědomí. Co byste závěrem popřála všem rodičům do společné hry s dětmi? Jak si to užít, co si z toho vzít, co si z toho zapamatovat? A, přála bych jim, aby našli tu svoji hravost, a, protože tam někde schovaná a někdy možná tou dospělostí je utlumená. A aby se tím i sami uvolnili, protože sami si zablbnou a tu nudu potřebují i ty rodiče a potřebují to odvrknutí i ty rodiče. A když oni budou odpočatí a spokojenější, tak pak i to dítě bude spokojenější. A když si vytvoří ten společný čas, tak to vytvoří i pohodu doma. A nebát se jít i do neznámých věcí, protože tím i ukazují tomu svému dítěti aha, tak jak to vlastně máme s novýma věcma, že se nebojíme do toho jít, že nevadí, že to ne, že to nevydaří. Takže bych popřála, aby se drželi hodně síly a aby i mysleli sami na sebe, že i oni můžou být nedokonalí, můžou si zablbnout a můžou se nechat třeba poučit tím dítětem a můžou si takhle otvrknout. Já myslím, že krásná slova na závěr. inspirace pro všechny rodiče, aby si ten čas, byť ho třeba není hodně s těmi mm. dětmi, prostě užili. Jo, určitě. Moc děkuji Radce Kouřilové za návštěvu podcastu Maminka.cz a někdy příště. Naschledanou. Díky. Děkuji za pozvání. Naschledanou.